Ahoj lidi, takže tentokrát už je to normálně úplně klasický večerní, dneska máme nedělní stream, takže prostě já vás tady vítám, píp, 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 zdar Bario. Hele Bario, prosím tě zruš sledování toho Stigura, protože já chci napsat na Twitch a to by nebylo dobrý, kdyby měl jako nějaký sledující, ať mu ten account vezmou. Lidi, já vás tady všechny vítám. Lucíku, Bario, Aleši. Kdo je tady ještě dál? Kdo je tady ještě dál? Inkognito, čau, Foxy, Gretax, Jiří Tumo, Michael, Michale, Miro, Mortore, Skyvere. Lidi, já nevím, jestli tady jste, nebo jestli tady vůbec nejste a tak, jako jo, vůbec to netuším. Protože tím, že jsem hrál, tak... Možná, že jste se ani neodhlásili. A já nevím, asi jdeme na to, ne? Asi prostě jdeme na to, takže Darkest Dungeon. To je to, co chcete. Tak, tady naštěstí u Darkest Dungeonu máme tu obrovskou výhodu, že jako mě to tady neproblikává, což je bomba. To je zapneme zvuk a hele, lidi, všechno je špatně, jo, OK, jak jsme tady na tom, jo, tady nemáme nikoho, dobře. Ve stresu, Stigur ve stresu, Hanako ve stresu. Co se to tady, Okosla ve stresu. Jo, my tady máme poskládanou nějakou low-class partu. OK, takže z low-class partu někam vyrazíme, ale Okoslav, OK. Hanako ulevuje pouze meditaci a meditaci... Tady je správce, jo? Dobrý, takže Hanako si nezamedituje. A Stigur se půjde pomodlit. A... Tak... A Okoslav si zajde do herny, jo? Tak, jinak ty stresy máme dobrý. A Hanako bohužel... Hele, ale Hanako se zbaví tady tý... Se mi vůbec nelíbí, jako... Hanako je už tak napřed a ještě by měla malou přesnost na dálku. Lucík, nevím, kde je Lucík. Lucík, kde je Lucík? Hele, Lucík čověče už má karmínový prokletí, jo, není to úplně ideální. No ale hele, jako žije. Lucík žije, takže Lucík teda... Je třeba říct, že Lucík už teda jeden Lucík tady leží, jo. Ale... Jo. Ale jenom jednou, jo. Jsou charaktery, jo, jako třeba Presy, která už je tady po třetí. No nic, a půjdeme na úplně, pevně věřím, pohodovou výpravu. Tady s těma začátečnickýma charakterama. Presy, Ezák. 007, jo. Úplně to doufám, že bude pohodová výprava. Vezmeme dvě lopaty, vezmeme jeden protijed, vezmeme dvě bandáže, jeden klíč, mraky jídla a nějaký pochodně a jdeme na to, lidi, no. Jdeme na to. Máme hrozně low level charaktery, jo, takže ty vole, doufám, že tam nenaběhnou ti z toho karmínovýho dvora, jo. To by bylo asi jako dost nepříjemný. I knew all these paths once. Now they OK, are tak souboj máme hned tady. Uf. The match is struck. A blazing star. Jako, co jsem říkal? Doufám, že nenaběhnou ti z toho karmínovýho dvora. Kdo pak tady naběhne? Ti z toho karmínovýho dvora. No, prostě paráda, jako. Paráda.
Ty nejdou uchromit. Ty vole, to je v prdeli. Ale tak zkusíme to tak i takhle. F prdeli. Krvácej aspoň. Krvácení za 3, on má 12. To je špatně tady tohle. Tak zkusíme je zase hodit sněz. Čau inkognito! 7, 10. OK. To není dobrý, to není dobrý. Teda nevím, jestli tady ta parta newbíků. Směť, ty vole, no, OK. Tak. Takže zkusíme ho zabít. Výborně. 4 a 4. Ale vylej si tu sněď. 6 až 10. Ne, zkusíme tady tohle ochromit. Tak. OK. Pět až devět. Tak, takhle. Tak, ten chcípne. Tak a tady zkusíme. On má 4 životy. Takže když na něho hodíme sněď, tak by měl už dodělat, jo, OK. Takže už jenom tady ten prosebníček. Pff, OK. Jakube, já tě zdravím. Takže ty se vyléč, tady poobímeš se ze psem Ezaku. 4, 5. 3, OK, to by mohlo tak jako 4, 5, jo, dobrý. Tak, chcípni. Výborně, nemáme karvínový prokletí. Máme pozvánku, to je víc, než jsme čekali. Jdem dál. Uf, přežili jsme to. Nemám žádný fotoaparát, mám foťák akorát na mobilu. Ale v klidu lidi, ale víš co, dej si jídlo. Je mám něco v pytli, 50 zlaťáčků. Tomáši, čau, Saxo, ahoj podruhé. Jo, tady nic není. Proskoumej 90% místnosti, tak se podíváme tady. Ale tady je nějaká mršina. Mhm. Mhm. 6 jídel, pěkný. Pěkný. Jop, tady nic není. Bitva, dvě bitvy, dobrý, jdeme. Storinko, zdravím tě po druhé. Já normálně budu nemocný, já úplně cítím, jak mě škrábe v krku. Ty vole, zase tady tyhle. Já mám strach z toho karmínového prokletí prostě. No. Takže zkusíme je poochromovat. Jo, a tady toho nedáme, ten má 150, tak. Rozkrvácíme je. Ty, mně to přijde... Zkusíme ochromit tady ty vzadu. Mně ten foťák přijde jako hrozně zbytečná věc, víš? Tak, a teďka co? No
No nic, zkusíme zežrat tady tohodle. Teď to začne, jo. OK. Dobře. Šest až devět, pět až sedm. Výborně. Tak. Čtyři, jedna, pět, výborně. Tak tady ten je mrtvej. Zkusíme dorazit tady z tohohle. Výborně. A tady zkusíme... že by se tam zkusili ochromit ještě. Jo, zkusíme ho ochromit. Výborně. Tak, tím pádem máme další kolo. Tak, hodíme. Prese se netrefila, to je špatně. Tak, praštíme ho. Tady se zkusím... O, pěkně jsme se vyléčili. Hele Jakube, já si nemyslím, že jsi mrtvej. Ale jako, víš jak, ruku do ohně bych za to nedal. Chápeme se. Jo, protože tady jako víš co, tady v té hře... Hele, Urga, kterýho ještě nemáme. Tak udáme zase další jídlo. Zkusíme se... strom, dobře. The promise of safety. Čoklíci. Čoklíci. Pěkně. Ještě jednou teda? Ne. Přihodíme na tohle. 3, 4, 7, dobrý, ten je mrtvej. Their formation is broken. Maintain the offensive. Dobře, dobře, dobře. Výborně, a ten může. Cleansed from our lands. Jo, umři. Tak teď umři. A death by inches. Ty vole, to je peněz. Tak, tady máme klíček. Vezmeme si to. A jdeme dál. Počkat. Presy obvážeme. Ten se zase nají. Ten se taky nají, ten se nají, tak. No, jídla máme dost, takže jako jsme v pohodě. No a jdeme dál. Najeste se v klidu. Tak, mrkneme se do stromu. Tady do té místnosti, aby jsme
jsme ji jakože prozkoumali. Nature herself, a victim to the spreading corruption, malformed with misintent. Tak jdeme zpátky. Jeda pastička 100, 70, 110, tak Ezakiel to odzbrojí. Výborně. Ezakiel to znovu odzbrojí. Tak, tady máme nějaké pytliček, prázdné pytliček, dobře. No asi ještě uděláme si ten jeden souboj, hele. Jo, pochodeň, to jsem přesně chtěl. Baria, co se týče foťáčku, protože jsem si tehdy, když začal být můj telefon... Já teda musím říct, že nemám pocit, že by ten můj foťák byl jako... přijde mi jako hrozně... jako v pohodě, jo, takže... Ty vole, co to děláte? Si děláte prdel, ne? A jak klidně, ale klidně, blbně, to je to poslední fight, jo, takže v pohodě. Tak. Ne, pozor tady. Máme tady trošku snětí pro chuť. 3 až 4, 7, dobrý, ten je mrtvej. Tak, tady pokoušeme tady tohoto. 4 a 1 je 5, ten je mrtvej. Já tak zkusíme ochromit tady toho pařeza. A teď zkusíme ochromit tady toho pařeza. Dobrý. Šupky, šupky. Tam to vychcípe. Dobrý. Tak. Tu. Čtyři, jedna je pět, tyvo, ten to ještě furt přežije. Nevadí. Nevadí, nevadí. Nevadí. Teď už ho zabijeme prostě. Teď už ho prostě jako zabijeme. Tyvo, krása. Tak. Ještě něco si nabereme. Jdeme do poslední místnosti. A hotovo. Krásná výprava, lidi. Krásná výprava. Krásná, krásná. Přesně tak jsem si to představoval. Nováci se něco naučili. No, ne úplně moc, ale něco se naučili. No. Dobrý. Tak. The town is alive with wild merriment and desperate jubilation. Jo. Okay. In time you will know the tragic extent of my failings. Tak, co pak máme tady? Ale. Máme tady, počkat. Tak, seřadíme si.
Tak, seřadíme si to podle. Tak. Jo, a přesně nám posílá to, co nepotřebujeme, že jo? Protože darebačky máme Okoslava a ještě Cosík. A šašky máme taky, myslím, dva, že? Jo, šašky máme taky dva. No, tak tady z toho nic nepotřebujeme. Špatně. Tak, seřadíme to podle úrovně. No, asi znova vezmeme tady tuhle partu, protože je potřebujeme vyskillovat. A toto bych řekl, že je přesně ta výprava, na které vyskillujeme. Ty vole, kamera do auta, hele, to je přesně, no, jakoby žiješ, jako úplně v klidu. Kamera do auta je přesně ta věc, kterou prostě vůbec jako, prostě to mě přijde jako víc starostí, jako jo. Pájmičku, co říkám na to, že Topolánek má jenom 5%, hele, říkám na to, že podle jiných průzkumů má zase 12, takže to bych asi vůbec jako neřešil. Šmoulo, jak se má tvoje postava? No, Šmoulo, má se dobře, furt karmín. Tady zase máme těch věcí, hele, a Hanako hodíme do kláštera meditovat, jo? Tak. Jo, pozor, takže presi už bychom mohli teda toto a toto, že? Tak, a jak jsme na tom tady? Podívat se na vylepšování asi nemá cenu. Jo, nemá to cenu. Co už máme naplno? A co ještě ten kočár? Nemohli bychom vylepšit ten dostavník? 25, jo. Takže počkat, potřebujeme, vezmeme štíty. Jo, asi jo. Ty vole, no. Dobře. Cajk. Tak. Takže příště nám přijde ještě o jeden hrdina víc, takže snad budeme mít větší výběr, no. Kde mám všude všechno zdarma? No, to je super, ale to jako, jo, tak jako, to je v celku bomba, akorát, že to jako zrovna toho moc nepřináší, no, jako stodinka. Aha, stodinka miluje nevěstinec, aha. OK, stodinka, jasně, já jsem zapomněl. Takže se řadíme podle stresu. Jo, ti jsou v pohodě. No a Zetko, ten se z toho dostane nějak, to je v klidu. Díky za připomenutí, Tomáši, díky za připomenutí. Hele, a můžeme... Zrychluje snižování stresu. Že bychom to jako... A man in a robe, claiming communion with the divine. Madness.
Tyhle, tak co má rád ten Lukule, vole? Jo, Lukule ve městě výhradně pije, vole, pozor. Lukule ve městě výhradně pije, tak. OK. No a jdem se asi podívat do zátoky. Ne, to je dlouhá, tam nepůjdem, ty vole. Půjdem s něma na dlouhou tu. Já to mám strach je poslat, ne, jdem na tu krátkou. Takže přihodíme tady tohle, vezmeme dvě ty, vezmeme jeden klíč, dvě lopaty, nějaký pochodně a jídlo. Nechci, protože máme 40 tisíc. Jako myslíš, že ta nemocnice taky mohla být zadarmo? No to je možný, že mohla, no. To je možný, že mohla a to jsme možná posrali. OK. Tak, jdeme samozřejmě nahoru. Brzo je ta lopata, prdeli, dobře. Ježišmarja. Dobře. The light, the promise of safety. Já jsem tak rád, když vidím starý známý, tyva. To je taková pohoda. Takže ochromení. Ochromení tady dozadu. Tak zkusíme pokousat. Hele, dáme tady tomu, že nám to zapomínám, tak dáme Čoklovi tady toto a trhej, ty vole, pěkně. Hele, musím říct, že ne nějak intenzivně, Aleši, jako jo. Přece jenom si myslím, že to prostě je takový zbytečný. Máš a vyhodíme to na něj. Ani jsme nemuseli. Tak. As victories mount, so too will resistance. Jo, tam spotřebujeme další lopatu, jo. No, tak jo, no. Hele, Ezaku, běž do spovně. Běž do spovně. Safra. Ta spovědnice nám nějak nefunguje. In Radiance may we find victory. To je ta druhá. To je její ségra. The match is struck. A blazing star. OK, klasická sestava. Takže určitě zkusíme ochromit tady tohle. Ještě jsme to udělali. A znova zkusíme ochromit tady ty vzadu. Ha, výborně. Ty vole, já jsem se překlikl. To mělo být na toho vzadu.
takže ho prostě zežereme. No, tak ho nezežereme. Co takhle? Směť. Jo, krása. Confidence surges as the enemy crumbles. Au. Takže finish. Another abomination cleansed from our lands. Takže zase se tak jako trochu najíme. Prostě jako hrajeme na jistotu, jo? Jsou mladí, takže o ně nechceme přijít. Výborně, překvapení, to jsme chtěli. Takže... Tak, teď se to trochu posralo, ale nevadí. Tyhle, už po druhé tady takovej fail. Takhle. A takhle. Výborně. No, zkusíme to znovu samozřejmě. No, se nepovedlo. Tak, trochu stresu. Další trocha stresu. Bária, výborně. Tak já bych potřeboval zežrat tady toho vzadu. Ha! Krása. To je úplně jako... Mně je líto jako používat útoky na toho... Jo. Tetička presy to vyřeší, tak. Takhle. Ty vole. Máme pro vetešnici pěknou věc. No nic, teď musíme sem. Ale. Wealth beyond measure. Awarded to the brave and the foolhardy alike. Výborně, tady nic není. Jo. No nic, no půjdem tady. Jasně, najste se, pohodě. A fortune, waiting to be spent. OK, trošku damage. Výborně. Přesně takhle jsem si to představoval. Tak, tady to by se měli zabít, že? Executed with impunity. Tak.
kartičku. Eradicated. Pěkně. Adalfone, tady vůbec nikdo není, ale. To je prostě stream, kde není absolutně nikdo. A zdravím tě. Au. No, snížíme stres. The slow death, unforeseen, unforgiving. Tady dole jsou dva souboje za sebou, jako. Nevím, čím to je, ale dva souboje za sebou se mě nechce jako absolvovat. Protože si myslím, že minimálně jeden z těch soubojů by byl ty svině z toho karmínového prokletí. A fakt jako bych nechtěl, aby moji malí chudáci, moje parta newbíků, absolvovala tak škaredý věci jako... my nemáme klíček. Tak nic, no. Jednička. Hele, trošku se najíme, jako ne moc. Ale jenom tak jako... Jenom tak něco zakousneme. Kurva. Tak ještě trošku se najíme. Tyve, nám došly pochodně. Nám došly pochodně. Ale tohle by se Presi mohlo líbit. Tak ne. Jo, dojdeme to. Najeste se. A jdeme pryč, protože nepůjdu do další místnosti. Bez světla. Tak, dokonce už máme 007 už je na trojce, zvrácené choutky, OK. To je zajímavý, nemá dovoleno chodit do nevěstince, bylo nahrazeno strachem ze zvířat, jo, jako nebudu to komentovat. Nebudu to komentovat, Ezakiel, rychlé reflexy, pěkné. Temnota povstává. To není přesně ta zpráva, co chcete slyšet. OK. OK. Takže. Takže. No. No. Kam půjdeme, lidi? Pokračovat v tom pornu na Karmínovém dvoře. Což si myslím, že bychom asi měli. Nebo budeme tady zabít boha vepřů. Se
strašně líbí, jak to hezky problíkává z toho ta, to chapadlo, jo. V každém případě bychom měli opět máme kvalitu jenom, no, tak jako bohužel, no. No, asi půjdeme na to karbínový to, no. Takže vezmeme Stigura, protože Stigur už je jako, jo, jetej, jo. No. Hele, my asi vezmeme ty, co už byly v nejtemnější kopce, protože když je ztratíme, i když teďka mluvím o Stigurovi, jo, tak to zrovna jako není, že bych chtěl ztratit Stigura, jo. Hele, takže berem rozhodně Stodinku, jo. Prostě Stodinka to je jako legenda, jo. Prostě to je úplně nejvíc, jo. To je jako jasný. Stigur, ten jako prostě je Stigur, že? Tak to jako... Vezmem Tomáše Števového. No a teďka je teda otázka. Teď je otázka, koho ještě vzít, tyjo. Že bychom vzali... Pozor, my jsme vlastně teďka zehnali... Jo, hele, vezmeme tady tohle, zvýšení ochrany, jo, nevím, co to znamená, ale přijde mi to jako pozitivní, jo. Proč má Stigur amulet sněti, ty vole? Jako má to nějaký racionální důvod, proč má Stigur amulet sněti? Plus... Hele, když má to karmínový prokletí, tak toho bysme... Minus 25 ke stresu, když má karmínový prokletí. To bychom mohli využít, ty vole. Odolnost vůči postihu. Plus 4 rychlost. Hele, dáme Stigurovi tady tohle. Když má to karmínový prokletí, tak je to nějak jako je pozitivní. Zbojník. Co bychom dali zbojníkovi? No, toto asi ne. Jiří, já tě zdravím. Čau. No. Ale
A tady toto je blbo, zadáme mu tady tohle, ty jo. Tak. A koho ještě vezmem? Koho ještě vezmem? Hele, víte co? Vezmeme Michala Tichýho, jo? Protože on nám může zabrnkat. Ty asi nebude příprava, jako jo? Prostě normálně půjdu do kina. Jo, to zase jako bych tak... Jo, takhle bych to viděl, hele, takhle bych to viděl. Tak, jdeme na to. Jasně, ty vole. Takže, co vezmeme? Toto, přihodíme toto. Pro Stigura vezmeme 4 dávky krve. Vezmeme 2 lopaty. Vezmeme 8 pochodní. No, Jiří, jdeme na ten karmínovej ten, jako... Ne, vezmeme Michala, protože inkognito už je na 6 a Michala potřebujeme taky dostat nahoru. Vezmeme 2 bandáže, 2 klíče, no a vezmeme samozřejmě jídlo, že jo, to... Jo, to je hrozný, už se nám tady... No půjdu na Star Wars, jako překvapivě, vole, Jiří. Tak, kde, jak jsme na tom? Aha. My zháníme ty klíče, že? Jo. OK, tady máš krev. Dál. 80, 70, 100, takže odstavím ty plast. Pane bože, proč na to šaháš? Proč na to šaháš? Bože můj. Pokračujem. A jo. Tedy na to se má dávat svěcená voda, ne? Do prdele. Tak, co pak tady bude? Wow. To jsme začali hezky. Takže... Do prdele, ty vole. Lopaty. Ty vole, Aleši, asi jo, člověče. Asi jo. Asi bych šel do kina s oblekem Dartha Vadera. Hele, on má 95 odolnost proti ochromení, jo? Takže zkusíme to. Ty vole, paráda.
tak to není úplně dobrý. Tak ho rozkrvácíme ho a tak. To to má 43, ty vole. Au. Vedle. Dobře. Tak. 4 až 13, no podívejme na to. To taky mohlo být víc, no. Nevadí. Tak, přijedeme. Oho, pěkně. Tak, a teď je řada na nich, tak se ukažte. Au. Dobře, to není úplně stav ideál. Super. Tak, tohle je mnohem lepší. Ty vole, to jsem čekal, že se Tomáš vyhne, protože to je prostě ten, který tančí z vlky, ty vole. Tak, zkusím ho prostě praštit. A nebo ho zkusíme. Ano, ochromení 140, zkusíme ho ochromit. Tak nic. Takže trošku rozkrvácíme ještě. 12. Tak, ty vole, vedle. Jsem nečekal. Ale on má 12, takže za 5 to dá, jo, výborně. Je po něm, jak po bomboně. Tak. Au. Ty vole, au, to bolelo. To bolelo. Takže 3, má 24 životů. Asi ne, čověče. Ale tak tomu se říká ochromení. Adalfone asi nebudu. Hele, pilou rekre, jdu na ty Star Wars, nevím kdy. Prostě jdu v rámci té předpremiéry. Fakt nevím, kdy to je. Tak, poskládáme si je. No, pokračujeme, no. Tak, tady je zase ten kokon. Ty vole, tady už jdeme tak hrozně dlouho. Hele, víš co? Stigure najes se. Ty se pro jistotu taky najes. No, přece jenom jako... Ať jsme safe, ty vole. Naše taková oblíbená sestavička. Tak, rozkrvácet. OK, klidně. Klidně ugarduj. Tak. Tady toho zkusíme ochromit. Tak neskusíme. Dobrý. Au. Hruzu to už jsme dlouho neměli. Ty vole, tak to teda dává. Tak, Stigur se hned obváže.
Protože máme obvazy, jako jo. Protože máme obvazy. Tady ten bude vracet útok. Ale ne tenhle. Ty piče. Tak ten nás teda zandál. No. 15, 19. Hele, tak, Michal se obváže. No. Se nepovedlo to. Stiguru se bohužel neobváže. Tyhle, to je hodně. No nic, zase Todinka začne jakože healovat. Ne, Todinka ještě počká. Tyhle. Kurva. Ne, Todinka. Their formation is broken. Maintain the offensive. Mortality clarified in a single. Au, au, au. Tak teď se Tomáši modlí, ty vole. Teď se Tome modlí. Jo, tak teď je možná Tome zachránilo život. Tenhle zdechne, tak. Great is the weapon that cuts on its own. Tak. Úplně dobrá situace teďka, jo. Ale zkusíme ji ochromit. To by mohlo klapnout. Nemohlo. Tak nic, no. Tak mi to nepropadej panice, ty vole. To je úplně v klidu, jo. Of war can be healed, but never hidden. Kurva. Studinka karmínový prokletí, no jasně, ty vole, to se dalo čekat. Tak. Krvácí za 4. Je dobrý, tak ta mrcha už je mrtvá. The
slow death. Okay. Unforeseen. Unforgiving. Uf. No, teď jsme dostali jako velmi kvalitní poprdeli. No. Aha, tak máme konečně ten blbý klíč, které, ten potřebujeme až tady dole, ty vole, no. OK, OK. Hele, najíme se. Aha, a jdeme dál. Já bych potřeboval nějakou takovou lehčí. Jo, výborně, nádhera, ty vole, nádhera. Tady ty antistresový, ty jsou úplně perfektní, ty vole. Tak, teď se nám to tady propojí, doufám. Jo. Tak úplně to není ten lehčí fight, který jsem si představoval. Ale budíš. Ale budíš. To je ono, ty vole. Bych se nezlobil, kdyby to krytlo, ty vole. A ty vole, inkognito. To je vlastně Michal, ty vole. Aha, zase krvácí do prdele. Richarde, já tě zdravím. Čau, čau. Pohodě, vole. Ty vole, ten chudák dostává, ty vole, 6 poškození, ty vole. Michale, vydrž, Michale, vydrž. Michale. Pamatujete si, jo, jak někdo říkal, ale neber toho Michala, vem radši inkognita. Jo, jo, myslím si, že inkognito by vám nepoděkoval. Oops. Confidence surges as the enemy crumbles. Máme klíče, jo. Což je důležitý.
Člověče, Adalfoune, Mass Effect bych hrál, ty vole, ale ta Andromeda... Ty vole, rychle se, prosím tě, ale ne, ty vole, ty se můžeš vylečit tady přesto, že? Jo, vyleč se přes tohle. Taky je to mohlo krytnout, no, co už. Ty vole, zase. No je to dlouhý boj, no, je to dlouhý boj. Přiznám si, že Deus Ex vůbec neznám. Jo, jasně, že to... A to prčic! Situace se nám poněkud přiostruje. Chci o nikoho přijít. Zdar, zdar, já tě zdravím. Ups, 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 jo, dobrý, dobrý. Ty vole, to je zase ten rapír. Doufám, že ho spoutnu. To je souboj, ty vole. Tak. Studenka se vyléčí. Uf. Uf, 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 jo, vlastně toto, aha, toto nám, chápu, to nám zbylo. No, takže počkat, jo. Aha, aha. Tak. Co nepotřebujeme? Lopaty nepotřebujeme. Přiznám se, že Deus Ex jsem vůbec nehrál. Že jako nevím vůbec, co to je a tak jako jo. Ty vole. No, tak to bylo teda hnusné. Tak, toto bude poslední místnost, ty vole, a doufám, jo, nic mi není. Takže lidi, přemýšlím, jestli aspoň dojít. Tady potřebujeme ten klíč odemknout, jo. Hele, aspoň to dojdem, ty vole. Jo, tady si trošku snížíme stres. Super. Ty vole, doufám, že tady už nic nebude, ty vole.
No, tohle nebyla úplně ideální výprava. Je třeba říct. Ztráta Michala je teda hrozná. Jo, nechci zase krev ten Stigur, ty vole, to je hrozný. Hele, takže na ty kytky říkáte, že... Jo, já jsem tu... Aha, já jsem lopaty zahodil. Nevadí? Dobrý. Dobrý, jdem dál. Nebudem to tematizovat nijak. V té poslední karavaně byli šašci, že? Já jsem říkal, že je zbytečný je najímat, když máme dva, no. Se možná měl najmout jednoho, no. Vole, proč na to šaháš? Tak, přátelé. No. A to je všechno, protože, jako chápeme, ve třech, jo, není úplně dobrý nápad chodit dál. Michal, no ty vole, Michal. Lenko, čau. Jo. No. No. Tak, tato výprava nedopadla úplně nejlépe. Michal. No, inkognito člověče, je to možný, že bys to ustál? Jo. Z Rudy máme dvě. A pozor, presy tři. Takže presy tři. Tady máme morovou lékařku na dvojce. Takže vezmeme morovou lékařku na dvojce, určitě. No, jako trošku chápem se, jo. Those without the stomach for this place must move on. Neříkejte jí to. Tak. Tady dáme tady ty věci. Ty vole. No jo no. Tak a zbytek je to jak? Jak jsme na tom se zrůdama? Hele, Zetko.
No podívejte na to, ty vole. Zetko má karmínový prokletí. The task ahead is terrible, and weakness cannot be tolerated. No, a už ho nemá. Ty vole, 120, to nemá cenu. Jo, se podívej. Banka. Mohli bychom postavit banku. No jakou banku chceme, že jo? To je prostě... Ty vole, banka to je něco, co prostě člověk chce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 budou ještě potřebujeme postavit, takže když je ještě jeden plánek a jsme dobří. Tak. No. Bůh vepřů. No, takže, hele. V každém případě mám pocit, že Studinka si chce zajít do bordelu. Jo. Protože je fakt jako hodně vystresovaná. Tomáš si myslím, že si půjde do hospody a Stigur asi si zajde zameditovat, protože ztráta Michala jako ta je hrozně vzala, jo. No. A teďka si říkám, že bychom mohli zabít boha vepřů. A já, jestli si dobře pamatuju, tak bůh vepřů je ten, co má takovýho toho malýho hajzla sebou, že jo? A... Goldman Sachs asi ne, člověče, úplně jako, jo. Goldman Sachs asi ne, ty vole. Člověče, asi Societe Generale, protože tu komerčku mám rád, ty vole. Mohli bychom jít zabít boha vepřů. A na boha vepřů bych to viděl... No, morová doktorka by bylo super, ale, no, ale to prostě, no tam musíme mít omráčenýho toho malýho, že jo, no, ale to teda mě nenapadá absolutně jak, jako, protože, presy jako není moc na tom dobře. Tu tam vzít nemůžeme, hele. Emmet tam nedosáhne.
Jako teoreticky bychom tam... Ne, to tam taky nedosáhne. Ty vole. No, já právě nevím, ty vole, já nejsem si úplně jistý, jestli na to prase půjdem. Ale asi nepůjdem na prase, lidi. Asi nepůjdem na prase. A vezmeme čtyřky. Vezmeme čtyřky na, jo, takhle, takhle. Jo, Skyver zase nepůjde, jo, jasně. Vezmeme čtyřky. Lucíka. Ale Lucíku, ty budeš healovat, ty vole. Lucíku, ty budeš healer. Proč máš? Lucík má... Lucík je nemocnej? Lucík má karmínový prokletí. Aha. Dobře, OK. Vezmeme Lucíka, Lucík bude healovat, jo. Lucík bude healovat. To je jako není úplně největší healer, jo. Toto je pro Lucíka. Trofej proroka je pro Lucíka. Jo. Takže vezmi si tady tu healerskou kravinu. Jo. To ten heal zvětší o něco, jo. O 15%. No a tak. Aspoň něco. Však ono se mi to hodí do inventáře, ne, ty relikvie. Jo, podívej se, mám tady, to bylo ze stý z rudy. Jo, takhle. Tak. Jo, a koho dáme do první? Takhle. Jo, ten taky nic nemá. Takže kontaktní dovednost, to zvýšíme.
Co mám dát, ty vole? Já mu nemám co dát. OK, přesnost na dálku, to mě zní jako dobrý nápad. No, tak třeba tady máš odolnost proti krvácení, to si ti bude hodit. No, ale a ty si vem. Třeba tohle. OK. Tohle. Ochromení. Průlom, sek, jo. To by mohlo jít. Jo. Takhle by to mohlo fungovat. Jo. Ten má tohle. Jo, půjdeme tady na tu krátkou. OK. A jo, tady to už jsme brali. Teďka jenom tak jako pro jistotu. Všichni mají všechno. Všichni mají všechno. Dobře. Kam zajdeme? Získej 3 relikvie, aktivuj. No asi sem třeba do zátoky. Když tam budou ti kreténi. Dáme tady klasiku, trosky. Trosky máme rádi, hele. Tak. Ale vezmeme ještě takhle a jídlo. Jo, máme ta bucíka, tak mu vezmeme 3 krve. Takže tady nic není, tak to jdeme hned prozkoumat. 80, 70, 100. Ach bože, proč na to šaháš? Proč na to šaháš, pilové? No, ale OK. Dobře. To by náhodou vyšlo. Tady si teda... Hele, tak na tady toto je ten klíček, že jo? Ty vole! To bylo vatrčko trč. Tak, co máme tady? Pilové. Už zase? Ty vole, ty máš teda bonusy a kráva. The match is struck. A blazing star is born. Jsou tady naši přátelé s...
Takže sněď. Tak, hele, dáme ochromení. Tak, hele. Dej si krev. Jo. Tak. Ale zkusíme střelit tady to tomca. Maintain the offensive. Jo, tak tady tyhle neochromíme. No, zkusíme to takhle. A teď takhle. Ty vole. Ta sníh by na ně mohla fungovat. No, trošku aspoň. Tak, tady ty zkusíme takhle pošuflovat. Krása. Tak. Já tady mám blbý ty. Tady mám blbý... Tady má být něco jiného, no. No, nevadí. Obliterated. Ghoulish horrors. Brought low and driven into the mud. Tak co za pašáky bude tady? Tak, zkusíme je nadotkovat. Výborně. Ach, trocha stresu pro Lucíka, toho nemůže rozhodit. No. A teďka bude pomsta. Ne úplně. Zabijeme toho vzadu? Asi jo. Radši. Ty vole, jaký tady odstřelování se vzájemný. Jo, klidně se gardujte. To mě vůbec nevadí. Tak. Znovu to trošku narukujem. Trošku to pošuflujem. Ty vole, bajonet. Vážně, to myslíš vážně. Blbě se seká ze zadu, co? Smůla. No. Tak, teď je jako ochromíme. Ty vole, za 20. No asi to ukončíme. No tak ne. Great is the weapon that cuts on its own. No. No. Co s tím? Hele, Zetko, neboj se toho.
Zaplať pámbu. No a jdeme dál. Jeden pytel. Jedna louče. OK. A dva boje po sobě. Tak, toto je ten... To je asi ten lepší boj. Ochromíme tady tohohle. Oh, ty vole, ten je taky dobrý. No, a takhle to asi ukončíme, ne? 4, 3, 4, 3, tak. Hele, a teďka zkusíme teda Lucikovo léčení, jo? Za 5, vole, to bylo hustý. The slow death, unforeseen, unforgiving. No a hned tady máme jako další boj. Ty vole, gargoyly. No. Tak, zkusíme tady toho... jdem na to. Zetko, pojď do toho. Už mě trošku vylekalo. Ty vole, Lucik bandážuje jako život. Storinko, díky za ten subscribe. Nebo resub, nebo jak se to říká, tyhle, já nevím, tyhle, nevím, ale díky moc. Možná fakt budeme někdy vysílat, ty vole, stabilně na mnoha různých rozlišeních. Tyhle, proč neumřel, tyhle? Ale tak umře teď. Teď umře. Prodigious size alone does not dissuade the sharpened blade. No. Výborně. Tak, tady je nádoba, které jsou sentimentální dárky. A sentimentální dárky znamenají, že musíme něco vyhodit. Tak, rozhodně vyhodíme tohle. Protože tohle chci. A, hele, najez se. A vezmeme si tohle a na toto prce, to kašlu.
To není zase taková bomba. OK, najste se dál. Rozkopejte. Trošku si rožnem. Aha. Miluju, když se mě to takhle přeháže. Tak, dopředu o jedna. Super. To je takzvaně, jsme posrali první kolo úplně nádherně. Tak, a Lucik dozadu. Tak. Jo, ty jsme se za jedno kolo jsme se poskládali. Jupi. Ty vole, samozřejmě jsem se nekoukal na rozšíření inventáře, ty vole, jako prostě... Teď jako Jiří, mě znáš přeci. Já už se týden snažím odepsat Lamagalovi na mail, tyhle, a ještě jsem to neudělal. Tak, hele, a teďka už začneme normálně hrát. Což znamená tady tohle. Tak. Zkusíme to tady trošku přesně tak. Hele, nevaž se, ubaž se. Pěkně, pěkně. Tak. Asi takhle. Tak a teďka bychom tady jako mohli... Přesně tak. Přesně tak jsem si to představoval. Tak. Budeme potřebovat lopatu. Hele, lopatu už nebudeme potřebovat, ale peníze vždycky budeme potřebovat. Toto nebudeme potřebovat a tady toto budeme potřebovat. A toto taky budeme potřebovat. Tak. No ještě si to dojdeme, ty jsme v celku v pohodě. Kolik máme jídla? Máme 8 jídla. Tak necháme si 4 jídla. As the light gains purchase, spirits are lifted and purpose is made clear. OK, tak už nemáme žádný jídlo, dobře. Lucíku, podívej se do té pany. Co bysme mohli udělat se železnou panou, lidi? Myslíte si, že nějaká... Jako co bysme mohli udělat se železnou panou? Napadá vás něco, tyhle? Co tam dát, aby to bylo bezpečný? Asi nic, ty vole, Bário. Co dát do železný pany, aby to bylo bezpečné, ty vole. No nic, no. Dáme tam Lucíka. Tak to se nepovedlo. Sorry. In Radiance may we find victory. Tak, ještě jeden souboj. Ty vole, zas tady ti kriplí, ty vole. Zas tady ti kriplí. Tak, zkusím ho omráčit. Tak ne.
OK, takže. Doufám, že nikdo nechytne prokletí. Nikdo další nechytne prokletí, abych byl teda úplně přesný. Slowly, gently. This is how a life is taken. Tak to vypadá, že nikdo další prokletí nechytne. Tak, Lucík. Hele, Lucík si vezme, ty vole, protijet. My jsme prostě vybavení, ty vole. My jsme prostě vybavení a zabije ten, no, tak nezabije. Tak a je to. Prostě jsme dobří. Ale zkráceně jsme dobří. Máme pozvánku. A... Hele, bandáže už nebudeme potřebovat a tohle už nebudeme potřebovat. Tak, šup. Pojďme. Krabice. Dokonce nějaký obrazy tam jsou. Tak co dál nebudeme potřebovat? No, celé evidentně nebudeme potřebovat klíče. Ty vole. No. A je to všecko, lidi. Je to všechno. Tak, trocha zkušeností. Once our estate was the envy of this land. Hele, lidi, dáme si pauzičku, protože se mi chce na záchod. Takže chápeme se, pauzička. Jo?
Takže jsem zpátky, akorát jsem si ještě udělal horký nápoj. Že mě fakt trošku bolí v krku normálně. A podal jsem si banány, takže budu žrát banány, takže to bude takový social eating. A... Takže, hrdiny hodíme další, kdo rád chodí do bordelu, dobře. Lucíka hodíme do kláštera. Ať nám nerozšiřuje to prokletí. A Emed je tady. Emed už dostavěl. Tak. Hele. A pořád si myslím, že se musíme věnovat zlepšování tady té naší zadní útočné pětky. Podíváme se, co máme tady. Pěkný hovno. I když... Ty vole, jako brát dvojky... Se mi moc nechce. Přes střelkyně zkuše máme jenom jednu, že? Mám takový pocit. Já Lucík. Bandage and pillage. The dancing steps no. Of war. Takže. Takže. Takže, takže, takže. Ezakiel může být na jednice a na dvojce. Tak ho dáme na dvojku. Tam ale patří presy, ty vole. To je v prdeli. Ach jo. OK. Takhle. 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 Lonkore, zdar, zdar. Krásný večer i tobě. No. Koho vezmeme? To je mi žiaduška. Hele, pointa hry, abych ti řekl pravdu, nevím. Pointa hry, podle mě, protože Darkest Dungeon se to jmenuje a tady je nejtemnější kopka, jo. Takže předpokládám, že tady je nějaký... Kde je seznam úkolů? Tady? Jo, tady máme úkoly. A... Jo. A toto máme jako splnit, jo. Toto už máme splněný. Takže toto máme ještě splnit. Což jsou tady ty...
Teďka zrovna, jo, tady třeba, jo, boha vepřů bychom měli killnout, jo. Ale na to potřebujeme presy trošku vyskillovat. Pointa je zlikvidovat tu kopku. No, pointa je zlikvidovat kopku. Ty vole. Okay, ne, toto nechci. Toto chci. Toto. A toto. Takhle to chci. Tak. Ten má co? Jo, ten to má dobrý. Jo, takže toto. Takhle. Toto. Takhle jo. Takhle to chcem. Isaacil má tu klasiku, že jo? Jo, to tam vlastně nejde, ty vole. Jo, ten má to takhle. Dobře. Přemýšlíme si. Někoho nenarveme. Už dlouho nikdo neonemocněl. Úplně na to hledím. Inkognito. Co ty máš? Jo. Ale snížíme ti tady tohle. A Emmet. A tady tu. To ti tady tak jako loknem. OK. Jdeme na to. Já dojím ty banány. Přefad mám asi pocit, že na mě něco leze jako. Takže. Ne, to nechci. Přihodíme tohle, dvě lopaty, dva klíče, nějaký pochodně a jídlo. Wine, we must first scout their squalid homes. Tak, 80, 100, 80, 70. As the light gains purchase, spirits are lifted and purpose is made clear. No. Takže máme tady takovou tu naši klasickou sestavu. Takže zkusíme ochromení. OK. Tak. Tak, zkusíme tady tohle ochromit. Tak, Hucík by je mohl trošku zamíchat. OK. No, to se ti nepovedlo. EET na ně funguje? Jo, EET na ně funguje. Ty jako, asi jo.
Ale víte co? Morové granát, tak. Trošku snětí. Aha. Zkusme to. Lonkore, to je taková přezdívka tady tohle kouzla, ta se tady nějak jako vyvinula. Jo, jakože prostě vytáhne tu účtenku. Takže tomu říkáme EET. Zkusíme to. Tenhle má 5 poškození, tenhle má 5 poškození. Ty jako asi si můžeme dovolit. Asi jo. The light, the promise of safety. Their formation is broken. Maintain the offensive. Hele, uvaž si to. Ježišmarja, co se dělá tady s tím oltářem, ty vole? Co se dělá tady s tím oltářem? Kdybych já si to tak pamatoval. Stričku Bario, nevíš, co se dělá tady s tím oltářem? Respektive s obětním kamenem? Svěcená voda? Tak svěcená voda, Jirko, to není. Nešahá se na něj. Fakt? Tak jo, tak na něho nebudeme šahat, když to říká Lária. Tady na toto se taky nešahá, já vím. OK, Lucik si přečte svitky. Nenávist k lidem. Ne, to není Lucik, to je ten nový, ty vole. No, a jdem si zabojovat. In Radiance may we find victory. Au. Au, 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 au. Tak, hele. Dobře. Dobře, dobře, dobře. Tak, protijet, samozřejmě, proč máme protijet, ty vole. A... Ježiši Kriste. No, zkusme, ty vole, Lucik, výborně. Takže jo, tak už začínám. Už začínám jako mírně to. Hele, ochromíme toho idiota. Nadotkujeme ho. Lucik vyléčí tady. Ne, to není Lucik, já vím, ty vole. No to on se nám vyléčil. Ale budiš. To už jdeme dál. Tak, presi si počte. The way is lit. The path is clear.
We require only the strength to follow it. Tak, zkusíme ochromení. Zkusíme tady ty dva promíchat trošku, tak to se povedlo. Tak, zkusíme EET, to se povedlo. A teďka zkusíme tady... To se mělo povíc podstatně líp. No. Tak, sněď. Jo, výborně. No. Já bych řekl, že to ukončíme, ne? Jo. Jela Mangalo, ty vole. Jo. Tak, tady nic není, takže jdeme hned dál. A těch pokladů tady. Tak, odzbrojíme to, výborně. Tak, pytel. 100 dukátů to chceš, baťoch. 150 dukátů a pochody, ale tak to asi vezme tady. Jo. Tam nahoře je poklad, takže tam budem. Najste se v klidu. Vykopejte díru. Piercy, existuje tvůj charakter. 007 už je ve hře. The match is struck. A zase ty buzeranti, ty vole. Ach, bože. Tak zkusíme aspoň komára omráčit. Rozkrvácíme ho. By mohli být nesvatí, ne? Destroyed. A dizzying blow to body. No hele, tak jako já ti ho ukážu, až chápeme se, až dohraje, jo? Přidáme pro jistotu ještě to krvácení, jo. Jo, ten je mrtvej, dobře. Great is the weapon that cuts on its own. Tak. ETčko 5 až 9. 7 až 14. Dobrá rána. Tak, a teďka tady toho zkusíme takhle jako snajpnout. Nádhera. Nádhera. Nádhera, nádhera. To co tam družka dělá, jo? Nějaké zvuky. O, tak. No. Executed with impunity. Ha, ha, ha.
ty vole. Toto ale letí. A když to stejně neposere, tak je to doma. Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer. Ty vole, to byl teda poklad. OK, jdeme sem. Tak. Hele, tak presi si přečte tady ty svitky. OK, účetní transakce. Když to teda nechápu, protože účetní transakce nikdy nejsou nudné. Tak, tady tento odzbrojí. Tak moment, hele, tady si zajdeme pro tu, pro ten poklad a do prdele. Hele, Lucíku, ne, to není Lucík, podívej se na to. Výborně. Dobře. Nevím přesně, co to znamená, ale v pohodě. Najeste se, jasně, hladí. Ty vole. Ty vole, zase tady ta banda těch čuráků, ty vole. Tak. Takže hodíme tady dozadu trochu sněti. OK. Přihodíme trošku krvácení. 5 a 3 je 8. Krásný. V klidu máme. Tak, toto je účtenka. Precision and power. A death by inches. Kurva. Dobře. These nightmarish creatures can be felled. They can be beaten. Poslední bedna a jdeme domů, děti. A handsome reward for a task well performed. No. The twisting tunnels seem a little less impossible. No, tak trošku už levelujem. They meet in secret, but none may know the horrifying depths of their inquiries. Sled čarodějů. OK.
Tomáš se pohřešuje, dobře. Nebudem to řešit. To je super, že tady máme okultisty, ty zrovna vůbec nepotřebujeme. Takže 007, kde pak ho máme? Tady ho máme. Jo? Ale tak máme Emeta a máme Šmoula Nešiku, jako. Ty vole, mě hlavně sere, ty vole, že furt nemáme tu Monču, ty vole. Potřebujeme Šaška a potřebujeme Monču. Jako takhle. OK, hele, tak jako jednoho vezmu. Dobře. Hele, a když jsme u toho 007, tak ti dám takovouhle nádhernou. Ne, nedám. Chtěl jsem ti dát nádhernou pásku přes oko, ale... A dám ti pásku přes oko. Protože ten štít se mě vůbec nelíbí, tyjo. Dostaneš pásku přes oko, tyjo. Tě zvýší zdraví, tyjo. Zdraví je potřeba. Ti dáme Báriovi, aby nebyl smutný. Tak, jak jsme na tom se stresem? No, tak hele, tak jako newbici asi nepůjdou znova, protože jsou trošku ve stresu. Tak. No a měli bychom asi pokračovat v tom, že? Asi bychom měli pokračovat. Asi bychom měli pokračovat, takže to znamená Stigur. To znamená Studinka. Takže říkáš inkognito, kdyby jsi šel ty, tak je to v pohodě, jo? OK, inkognito, když to říkáš... Takže inkognita. Já potřebuju, hele, jako Lukuleho vezmeme. Záblesk humoru, ty vole, to zní dobře, vole. Lukuleho vezmeme, ale ty vole, já potřebuji nějaký DPSka a hlavně tady máme inkognita, který může hrát a snižovat stres, víš, Bario. A prostě jako Stodinka to uhýluje, jako jo. Prostě to zvládne. Jo, musíme jí věřit. Stodinka to zvládne.
To je úplná zbytečnost, co má ten inkognito. Odolnost vůči smrtící. To je tak. On má co, ty vole? On má krvácení. Ty vole, on potřebuje něco na krvácení, ten inkognito, ty vole. No, proti karmínu nic nemáme, ty vole. Plus 30 na krvácení. Ale dostane tady šaškovský kostky. Nemáme nic. Těch kostek máme jak prase. OK, necháme to tak. Lukele, plus 2 rychlost. A šance na přesouvání. Co on má na přesunutí, ty vole? On má tady tohle. No to mně přijde úplně k hovnu. Jako plus 2 rychlost, OK. Hele, neboj se nic, jako 007, neboj se, že bych tě nechával v koutě, vole, neboj se nic. Jo, ale zase se mě už hrozně rozšiřuje to. Krvesajové, dostane tohle. Krvesajové bych řekl, že ty asi potkáme. OK. Takhle nějak bych to viděl. Tak. Čekneme, jestli jsou... Ale. Jo, dobrý. Kovář, dobrý. Podíváme se, jestli nemůžeme někoho trošku poopravit v sanatoriu. Aleš, plus 20 úlevně, plus 20% úleva v nevěstinci, OK. Zamkneme mu to maximální zdraví, to mě přijde jako takový dobrý trade. Tak jo, záblesk humoru, tak se jmenuje tady tato skupina, tak to bude velká legrace. No, jdeme na to. Takže, svěcená voda, pochodně, vezmeme 8 těch pochodní, no, vezmeme takhle. Vezmeme nějakou krev pro, dobře, vezmeme tolik krve,
Dva klíče. Šestery bandáže. Ještě něco. Jídlo bychom mohli vzít, že? No, a jdeme na to. A jdeme na to. A posily jsme tam nechali Michala Tichýho. Tak uvidíme. Vole, Stigure, do prdele, vole. Proč tam spíš tu hlavu, ty vole? První fight. Ty kráso. Ty vole, co to je? Ale teoreticky by to mohlo jít do chromy. Tak ne. Tohle taky nepůjde ochromit. Ach jo. Prostě to zkusíme to ochromit, no. Tak neskusíme. Ty vole, nakrvácení 105, taky pěkný teda. A už to začalo. Hrůza, to jsme dlouho neměli. Výborně. Tak. Budeme to ještě pořád ochromovat? Asi ne, že? Asi ne, prostě to praštíme. Wow! Tak tohle je mrtvý. No nic, tak tady to hodíme. A ty vole, Lukele se netrefil, pozor. Prodigious size alone does not dissuade the sharpened blade. Tak se ukaž, odlepkou ty vole. Trefil jsem, pěkně. Nevadí. Nevadí, no. Ale v klidu, vole. Storinko, buď v pohodě. Buď úplně v pohodě. Tady vyleč inkognita. Zkusíme to ochromit. Ty vole, nádhera. Tak, zkusíme ho praštit. No, Michale, hele, jako ale bojoval jsi dobře. Doufám, že bude. Ty vole, jako studinko. Chilluj trošičku. Ještě něco udělám. No tak. To voláme. Vazi. Jídlo. Tak. Takže první boj jsme zvládli. Jdeme dál.
Fuf. Výborně. Tak. OK, studinka nervy, studinka nervy. Takže tady máš trochu krve, jo. Relaxuj, pohoda. Tak. Takže v každém případě zkusíme třeba tady tohle ochromit. Jo, to mi přijde jako dobrý nápad. Teďka toto zkusíme rozkrvácet. Výborně. Tak, teďka když je ochromený, tak bychom ho mohli praštit pořádně. Když se bude Lukele ďábelský soudit. Ty vole. Lukele nádhera. Tak. Má 6 životů. No nevadí, nevadí, nevadí. Au. Ty vole, dva omráčení, jo? Tak to teda nebylo hezký od vás. Dobře. Že bys měl... Ne, nepřesuneme ho. Tak na to seru. Hmm. 9 až 18. Jo, dobrý. Takže... Compassion is a rarity in the fevered pitch of battle. Dobře. Taky mohl bíhnout. Dobře. Au. Au. To bolelo. Takže... Zakrvácíme. Ochromíme. Výborně. Ty vole, to už je po druhé. Co to posral? Tak. Storinka trošku zahýbuje. 12, no. OK. Tak. Začneme ho trošku porcovat. Ty vole, teď jestli si to nepovede, jo, dobře, aspoň něco, ty vole. Tak. Takže ještě hýlneme znovu Stigura. Great is the weapon that cuts on its own. Oh, sněď, to tu dlouho nebylo. Takže. Zahrajeme třeba Stigurovi. Ty vole, my nemáme to. Do prdele, my nemáme protijet. No, tak to se nepovedlo úplně. Dobře, no. Tak nevadí. Nevadí. Takže půjdeme dolů, kde je boj a dvě bedny. Jdeme dolů, kde je boj a dvě bedny. To není dobrý nápad, studinko. To vydržíš. Takže.
jdeme do dalšího boje. No, toto je pohodička. No, dobře, to se nepovedlo úplně. Že to je pohodička, ty vole. Ne, že mě zežerou inkognita. Teraz ty bude zaruloval. Tak. Výborně, vyléčíme Kvasa. Hle, a normálně ještě tak nabrzo vyléčíme tady. Tak, paráda. Ježiši Kriste, studinko, proč na to šaháš, ty vole? To, že se ti nic nestalo, jenom náhoda. Uf. Tak, zkusíme ochromit tady toho pozorce. Tak, zkusíme tady toto rozkrvácet. To mohlo být lepší trošku. A teď toho pitomce zkusíme praštit po hlavě. No, za 17, dobře. Ty vole. Ty vole. Ty vole. No. No. Ty vole, inkognito teda dostal. Ty vole, inkognito. Kurva. Počkej, inkognito 3 poškození a 4 životy. Hm, dobrý. Jako dobrý. A singular strike. Ty vole. No. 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 Člověče, jak se nám to rozpadlo? Tak ty vole, studinko healuj, ty vole. Studinko healuj, ty vole, než nám inkognito. Lukele taky, no jasně. Takže. Eradicated. Tak, to se vyřešilo. Well struck. Tak, musím ho ochromit. Ty vole. Tak, healovat inkognita, to je základní gól. Kdo by nechtěl co nejdéle bojovat po boku tak skvělého rytíře jako Stigur? Mhm. Au. Ty vole, člověk se tady
chvilku to a chci ochromit, ty vole, výborně. Tak. Zaspíváme si. Vylečíme Stigura, 12, ty vole, to teda mohlo být lepší. Praštíme tady tohle. No. Snížíme se Stigurovi třeba. The blood quickens. A ukončíme to. Tak, už teďka máme plno, jo? Tak to paráda. Takže Stigur se nažere. A vezmeme busty. Ty vole, co zahodíme? Tady tohle asi zahodíme, tak. Cože? Wow. Wow. Kurva. Tak, tohle si vezmeme. No. A co teď jako? Obraz nechci, jo? OK, nechci nic. No nic, jdem dál, no. Storinko, nešahaj na to. Výborně. Ty vole, to je partička. Finding the stuff is only the first test. No, dobře, vole. Now it must be carried home. Dobře. Tak, hele. OK, jdem na to. Jsme to zatím moc neprošli. Tyba, to je zase se stalo, vole. Ne. Bože. Se daří. To není dobře. Jim tak jde to přesunutí.
Zabít ho nedokážu, ty. Nic, tak se posunout. Ne, ty vole, my nemůžeme se posunout. Mhm. Super. Super. Ty vole, ty jsi nás tady dál... No, pěkný, pěkný. Ach, do prdele. To je skurveně blbá situace. Oh shit. Kdyby bylo možný. Ty vole, to už je po 15, co tomu kreténovi se to nepovedlo. Prosím. Konečně. How quickly the tide turns. Tak, ty vole, studinko, hýlni se tady na tomhle, vole. Their formation is broken. Maintain the offensive. No. A decisive pummeling. Hele, prostě normálně jako se vyhýluj tady na ně, jo? Normálně se vyhýluj, jo? OK, super. Ty vole. Au. Teetering on the brink, facing the abyss. Situace úplně není dobrá, jo? Na ně jste z toho všimli. This expedition at least promises success. No, lidi, řeknu to asi takhle, jo. Jako to není dobrý.
Jo, jako to není dobrý. To není dobrý. Jdeme dál. Storinku, nešahej na něj, ty vole. My už nemáme ty. OK. Storinko, jako já ti nechci nic říkat, jo, ale nemáme protijet, jo. Nemáme protijet. Nobody, čau. Jo, tady nic není. Jako já fakt si nejsem jistý, jestli při takovéhle situaci mám jít dál, ty vole, ale prostě půjde, no. Protože jsme odvážní. Ty vole, další fight, vole. Tak zkusíme to rozkrvácet. Musíme to trošku praštit. Studinka by se konečně mohla trefit a vyhýlovat se. 8, dobře. A Stigur by mohl konečně to EET použít pěkně, dobře. Tak, teď by... Okle, taky by ti nic neudělalo, kdyby ses jako... Jako třeba... Dobrý. První kolo jsme relativně přežili. Tak. Tady má za 4 krvácení. OK. Tak. Trošku snížíme stres Torince. Dobrý, 7. To by jako šlo. Tak. Storinka se opět zkusí vyhýlovat. Ne. Takže, EET. A do prdele, vole. Sněď je špatná, protože sněď... Nemůžeme snižovat ten stres, fakt nemůžeme. Rád bych snížil ten stres, ale to prostě nejde. As life ebbs, terrible vistas of emptiness reveal. Tak, lidi, teďka se budeme modlit za Storinku. Teoreticky by Stigur lečí za 2, no, tak to jako asi... Ale Storinko, je to úplně jednoduché. Prostě tady do tohohle buchneš a vyléčíš se. A nebo ne?
nebo ne? Výborně. Tak, storinko, jo. Jak jsme si to říkali, tady do toho buchneš a vyléčíš se. Výborně. Přesně tak, přesně tak. Ach, bože. Success so clearly in view. Or is it merely a trick of the light? Stigur chtěl krev, no ale Stigur teprve baží po krvi, jo? Dokud nebude v té depresi, ta krev nedostane. Fakt nevím, jestli máme jít dál, tyjo. Fakt nevím, jestli máme jít dál. Přes jsme prošli celkem hovno, jo? A tady bude další fight. Jdeme. Ještě jeden boj si dáme. Ale tady žádný boj není. No podívejte na to. Hele, co se používá tady na tohle? No, tak to je krásný, tyva. To je krásný. No nic, tak to ještě. Aha, a jsme bez jídla. OK. Uf. Tady na vrchu je boj. Takže jdeme sem. Jo. Lidi, tak tady si snížíme stres. Tady si snížíme stres, protože máme co? Máme pochodně. Ne? Stres nám to teda nesnížilo moc. Nevadí. Věř si, ty si myslíš, že riskuju, ty vole, to je úplně v pohodě, ty vole. No, jako úplně ne, jako v pohodě, ale jako je to dost v pohodě. 105 odolnost na krvácení. No dobře, tak to zkusíme to rozkrvácet. Tak to se moc nepovedlo. Tak, stodinka by se mohla vyléčit. Krásný zásah. Krása. Ježišmarja, oni se tam bijou mezi sebou, ty vole. Dobře. Tak, tady ten by ho mohl praštit a zabít. No, to prakticky udělal. Storinko, vydrž. Výborně.
dost teda. Tak. Hele, zkusíme ho znovu ochromit. Výborně. Tak. Inkognito. Tak, znova ho praštíme. Tak, a studinka by opět mohla zkusit. Nazdar, Stando. Dobrý je to. Au. Já teď už ne... Kurva, Lukele, vole, jsem tě přechválil. Ale máme, aha, máme poslední obrazy. To nevadí. Aha. Nikomu to se vrhá vpřed. Tak, storinka se určitě trefí a vyléčí se. Výborně. Taky by se tomu kompu nic nestalo, kdyby to jednou krytlo, kurva. A je to. Uf. Be wary. Triumphant pride precipitates a dizzying fall. OK. Vole, tady jsou největší svině. Takže... Proč jste mě nepřipomněli, že nejsou přesunuté? Aha, storinka, výborně. Výborně. Stigur ovšem v žádném případě nevýborně. Tak. Storinka se vyléčí. Ty vole, storinka je největší drsňák, ty vole, největší drsňák. Prostě ona to dává, ty vole. Ty vole, ta hra je hnusná. OK, Storinka se může healnout. Zaslouží si to. Doufám, že to teďka Stigur dá, ty vole. Jo.
As victories mount, so too will resistance. Storinka si za odměnu může dát jednu dávku krve, ty vole. Ježiši Kriste. If only treasure could staunch the flow. Wow. Otherworldly corruption. Ty vole, tak to je prima věc. To je prima věc, 1200, 1750. To je prima věc. OK, lidi. Jdeme domů. Jdeme domů. Jdeme domů. Jo, jako... Jo, jako... Nechci riskovat, jo, nechci riskovat. Takže jdeme domů. Fobie, inkognito, fobie. OK. OK. Curiosity, and obsession. Mile markers on my road to death. Ach, bože. Takže, co máme tady? Ovšem. Moment. Mám pocit, že se nám trošičku vyřešil problém Ezakiel. Those without the stomach for this place must move on. Tak, problém a OK. Počkat. Jo, takže tady to můžeme vyhodit. A tady toho najmeme. Je to tak? Takže... Dva styguři, dvě zrůdy... Jo, Grgura máme pořád jenom jednoho, ale toho tady žádného nemáme. Okay. Potřebujeme novýho inkognita. Potřebujeme presy. Kde máme Okoslava? Jo, tady je Okoslav. Dobrý. No. Uf. Jo. Jenom Michal, dneska jenom Michal, lidi. Jenom Michal. Takže počkat, stres jsme na tom jak. Inkognit, jako nechápu, jak tady z takovéhle pohodové výpravy může být Storinka, a já vím, proč je Storinka, já to chápu, proč je Storinka vystresovaná, proč je prostě Storinka chce, jo? Já už to vidím, lidi, jak na mě to leze, ty vole. Já už to prostě vidím. No. Máme tady nějakou pěknou newbie. Lucík. Lucík, presy, vezmem teda 007, vezmem Pierce.
Martina Bočka. No tady toho novýho healera. Jo, pozor, ty vole. Pozor. Hele, tady máme nějaké oslepovací granát, které můžeme hodit na to prase. To by šlo na to prase. No. To je dobře. Jo, ale on má blbé potom. Ale jo, má. Rozkrvácí zadky. Asi jo. Jo, to by šlo. No koho ale vezmem, ty bláho? Že bychom vzali dva ty muže ve zbrani. Jo, můžeme vzít naprosto zbytečný, naprosto zbytečnou Lenku ve tešnici, jo. Že ta Lenka je úplně marná, víš? A jo, no vezmem. Jo, počkej, tady máme. Pilou rekra, jo, ten je ideálně na druhou pozici. Tak jo, dáme si ještě jednu misi Adalfouna. Ty vole, Adalfouna nemám, ty vole. Adalfoune, ty tady nejsi. Ale OK, ty vole. Hele, Adalfoune, máš postavu. Jo, Adalfoune, ty vole. Adalfoune, jo. Tak, Adolfoun, hele, máš postavu, jo, ale stejně vezmu Pillow Wreckera. Když ty vole, ne, vezmu tebe, ty vole, to je jako, ona je to dobrá postava. No nic. Jo, hochu, level, sorry. Ne, to nechci. Vezmeme tohle. Všimáte si, kolik beru těch? Beru bandáže, jo, beru protijet, jo, jak se o vás pěkně starám. Takový vyhozený prachy, ty vole. Ale máme peníze, tak proč ne? Tak asi to vezmeme tady, má. Jdeme na to, bude sranda. Zas tady ti malý zmrdi. Tak. Tak, zkusíme to otrávit. Zkusíme to otrávit.
Zkusíme teda to ochromení. Ty vole, to je dobrý. To není dobrý toto. No, 007, to se zpředved teda. OK, to bylo dobrý toto, to se mi líbilo. Tak, nevyle se vrátí dozadu. Takže... Ho, my můžeme tu sněď vyléčit. Podívejte na to, ty vole. Takže... Zkusíme ochromit tady tohodle. Pěkně. To vracení toho se mě fakt jako líbí, jo. Musíme je trošku tady rozházet. A zkusíme ho praštit, tak jako postavu. Že by ochromení? Tak ne. Prdele. Ach, do prdele. Confidence surges as the enemy crumbles. Tak, pojďte do 007, pojďte. Ne tam dozadu, do 007 jsem říkal. Ne dozadu. Přesně tak. Is broken. Maintain the offensive. Krása. Remind yourself that overconfidence is a slow, insidious killer. Tak pokračujem. Presi si přečte knížky. Dobře. A pak nám odstraní tu past, vole. Adalfoum, šikovný. No nic, tak zajdeme tady nahoru se podívat. Ono tam sice nic není, ale to prozkoumáme. Už máte hlad, ty vole, jste tady teprve chvilku. Prázdný baťoch, výborně. To chceš. Jím rožnu, takový budu dobrák. Ty vole, už zase tady tím... Nemusíme hlavně musíme prostě odstranit tady toho komára, jo, protože komáři
NBA tam asi nemáš. Ty vole, co to je? Jako NBA. Continue the onslaught. Destroy them all. Jo. Pojďte do 0-7. Tak se mi to líbí. Jo. Výborně. Well struck. Pěkně, ten chcípne, výborně, ten dál. Krása střídá nádheru. Jo, na toto žádné nebudeme. A v žádném případě na to nebudeme dávat pochody. Cruel machinations spring to life with a singular purpose. No, přežírání se při stresu, vole, 007, no podívej se na to. In Radiance may we find victory. To víš, že jo. Bojakový Viktory, vole, že. Tak, mrkneme se, co je tady nahoře. Ups. Tak. Zkusíme tady ty trošku oslepit. Výborně. Výborně. Tak, teď zkusíme tady ty trošku jako poškodit. Výborně. Tak, teďka zkusíme tu klasiku takovou tu. OK. No. Adolfoune, dobrá práce, dobrá práce. Do báriu máš sekat, sakra. Teda do báriu, ty vole. Stresu. Jo, pěkně. Tak, a tady toto by mohla naše no name vyřešit. OK, jdeme dál. Brought low and driven into the mud. Tak. Adolfon, si přečte tady nějaký knížky. A nic. Jo, dobře, tak jsem se přeřekl, ty vole, jako jsem starý člověk, chápeš to, Piercy, jo. Ale víte co, dávám nějaký jídlo. Takový budu hodnej. As the light gains purchase, spirits are lifted and purpose is made clear. Tyhle, to vám to nestačilo? Mapa. OK. Stačí prozkoumat, jako my musíme prozkoumat všechno. Au.
Tak, Adelfune, strength to fast. The way is lit. The path is clear. We require only the strength to follow. No, nazdar skupino. Nic překvapení nebude. Tak to zkusíme takhle. Haha, to si jako vůbec nemyslím. Au. Tyve, já jsem na vás hrozně hodnej, tyve. Zamícháme tady tyhle. No, asi se to povedlo. Tak pojďte, vole. Do... Vidíš? Já seknu 007. Tak, pojďme. Tak nic. Takže trošku sněti na chuť. Pojď. Pěkně. Tak se mi to líbí. Zkusíme ho? Jo. Takže opět protočíme. Výborně. Výborně. No, zkusíme ho ochromit. Výborně. 5 životů. No, jak si ho přitáhneme. As victories mount, so too will resistance. Jako zkusím, jestli tam něco jako jo. Stejně na ně jako nakonec šáhnu a otevřu. Dobře, to se nepovedlo. No a máme všecko. Já vím, že byl pootevřený, ale tak víš jak, jako zkouším to. No. Hele, 007 můžeš mi vysvětlit, jako dezískal vzteklinu? Jako vzteklinu? Our family name, once so well regarded, is now barely whispered aloud by decent folk. Kolik máme hodin? 23:33, to už je hodně hodin. Já si to ti říkám, jakože když ten Lukele může... Počkat, no to si odepřítlo. Když ten Lukele může... Může dělat ten... Jop. Ten ochromovací... Jdu do práce. Ochromovací granát dozadu, tak to si myslím, že je ideální na to prase. A moment. Počkej, jak to máme? Jo, dobrý, Adelfon, jo, OK. Počkat. Takhle to chci. Aha, on je pořád tady, jo.
Tak, seřadit podle třídy. Jo, dobrý. No, v každém případě máme Monču. Toho jména třetí. Což je super. A Monča má toto a toto, že? Takhle to má. Jop, OK. Ne, už to. Seřadíme asi jinak, asi už z toho nic nevydojíme, že? Jo, tak tady toho Lucika hodíme do toho. To je záložní Lucík totiž. Jo, ty vole, 007 si... 007 si musí vylečit vzteklinu, jo. Co na to říct, ty vole, No a příště teda rozhodně jdeme... Stigur, Incognito, Tomáš, Stodinka, ty tak snažím se chodit teďka na 8. Tady v téhle sestavě půjdeme příště opět na nádvoří. Protože to byla dobrá sestava. Loupežník? Čemu říkáš loupežník? Zbojník, jo? Jo, tohle, jo? Já nevím, mně ta abilita přijde na prd, protože ho posunuje dopředu, víš? Jo, toho posunuje jedna dopředu a já jako, to jako se mně nelíbí. No jasně, ale tak to bych si, jako mě tady tohle, střela z pistole, broky, jako teoreticky bych mohl, no.
Nechám to tak. Takhle se mi to líbí. Takhle se mi to líbí. No nic lidi. No, to máme dneska zhruba tak všechno. Ty vole, já nemám zaplý, ty vole, to je fail, to je fail. Já nemám zaplý Streamlabs, takže teďka, když ho zapnu, tak se to zase všechno vymaže. Super. Super, super, super. Takže chviličku. Chviličku, chviličku, chviličku. Hele lidi. Takže to je dneska všechno. Umřel jenom Michal, což je super. Díky za sledování. Tady máme titulky na závěr, které mě hrozně baví. Díky všem, co jste se dívali. Doufám, že vás to aspoň trošku bavilo. Já vás jako obvykle hodím k Bullovi, protože Bull hraje naprosto našlapaný Star Wars, což je něco, co prostě chcete. A to je pro dnešek všechno. Zatím se mějte a čau.